Je! Tak, zoznamte se, tohle je otec a vedle něho tatíček. No jistě, tatíček Masaryk přece. Tak o něm Čechoslováci před 100 lety mluvili, o našem prvním prezidentovi a zakladateli tehdejšího Československa. Ale tady je ještě Tomáš malý kluk. Vyrůstal v rodině chudého kočího, který musel pro panstvo pracovat jako nevolník. Co ten si zažil ponížení, například když chtěl získat povolení pro studium svého syna na gymnáziu a malý Tomáš často špekuloval. Jak to udělat, abych jim za to natlouk? Od 14 let si Tomáš sám vydělával a brzy se stal učitelem dětí v rodině policejního ředitele Le Moniera v Brně. Tomáš byl vůbec od mládí velmi bystrý myslitel, vlastně naprostý genius. V té svoji geniální hlavě měl kromě spousty vědomostí také kus Komenského a Husa. Toužil po opravdovosti života. Vědění je moc, ale tuto moc nemáme používat pro své obohacení či ovládání druhých, ale k užitku pro všechny lidi, všechny bližní. Své prostřední jméno přijal po své ženě Charlotte. Garrick. Ona byla Američanka francouzského původu, ovšem jejich manželství bylo dosti náročné. Protože Tomáš pořád pracuje a pracuje. Toho času spolu moc nemáme. To má Charlotte pravdu. Masaryk měl doma speciální pracovnu, kde stál u zvláštního stolu a psal i četl ve stoje, aby změnil sedavý způsob života. Za to, když jsme spolu, tak se k sobě máme co nejvíce. Víš, Charlotko? Opravdu se měli rádi. A celý svůj život si Masaryk udržoval nejen ducha, ale i tělo. Pravidelně cvičil. A opla! Ještě v 80 letech se dokázal vyšvihnout na koně. A op! Udělat stojíku. Op! A dokonce na Slovensku tu a tam skolil nějakého medvěda nebo rysa. Ale srnce a zajíce nestřílel. Těch mu bylo líto. Utíkej! Po studiích šel Masaryk do Prahy, kde učil jako profesor na Karlově univerzitě. O peníze ani majetek mu nikdy nešlo. Za to knížek těch nastřádal ohromné množství, asi 170 tisíc knih. V duchu Komenského za smysl života považoval každodenní úsilí o nápravu, rozvoj a vylepšení. O Ježíši tvrdil, že vyřešil otázku, jak žít způsobem, který za 2000 let nebyl překonán. Bezvýhradnou láskou k člověku, bez rozdílu pohlaví, postavení, majetku či úspěchu, Masaryk nazýval humanitou. V roce 1899 vypukla takzvaná Hilsneriáda. Šlo o vraždu křesťanské dívky v Polné, ze které byl obviněn mladý žid Hilsner. Důvodem prý bylo, že chtěl krev křesťanské dívky do velikonočních chlebů. V národě to vřelo, vášně vzpláli a hrozilo, že každým dnem vypukne pogrom, při kterém budou židé hromadně vražděni. Masaryk vystoupil pevně a jasně. V novinách bojoval jako lev, aby vyvrátil hloupou pověru o tom, že židé do chlebu dávají krev křesťanských panen. Možná zastavil krve prolití, celý národ se postavil proti němu, vždyť se zastával vraha. Ale on neuhnul ani opít a zvítězil. Však mu dějiny dali za pravdu. A jak ty pomluvy znášíte, pane profesore? Ale to víte. Jako když prší, roztáhnu deštník a jdu dál. Masaryk se vůbec rád vyjadřoval o věcech, které byly v té době tabu. Například napsal habilitační práci na téma sebevražd, prosazoval rovnost mužů a žen, také chtěl, aby ženy mohly volit. Dokonce se odvážil jako první přednášet na univerzitě o pohlavní hygieně. To byl český národ stále ještě součástí rakousko-uherské monarchie. Masaryk byl poslancem Říšské rady ve Vídni, kde hájil zájmy Čechů. Čím dál více však viděl, že řešení je v naprostém osamostatnění Čechů. Neusiloval o násilnou revoluci, naopak do vypuknutí první světové války byl zastáncem politické dohody, ale když válka začala,
hned pochopil, že toto je jedinečná příležitost, aby vznikl československý stát. Už v roce 1910 napsal: položit pod Rakousko dynamitovou patronu a vyhodit je do povětří. Nic jiného nezasluhuje. Většina lidí si ale myslela, že se snad zbláznil, a moc lidí mu tehdy nevěřilo. Hned na začátku války začal Masaryk organizovat samostatné československé jednotky v různých armádách bojujících proti monarchii. Největší armáda vznikla v Rusku z válečných zajatců. 50 tisíc legionářů. Jenže Rusko jednostranně vystoupilo z války proti monarchii a uzavřelo s Německem mír. V ten okamžik se stali legionáři na ruském území nevítaní. V Rusku vypukla bolševická revoluce, vedená Leninem. Domů se vrátit nemohli. A tak po transsibirské magistrále rozmístili své vlaky. Zabrali tak půlku Ruska. Měli zlaté doly, továrny, svoji legionářskou banku, vezli si ruský poklad, prý 13 000 tun zlata. Titulní stránky novin po celém světě píší o neuvěřitelných úspěších armády, která nemá vlastní stát. Jeli a pluli a jeli a pluli. A v roce 1920 dopluli až domů. Také Masaryk, co ten se nacestoval a přesvědčoval všechny o právu na sebeurčení československého národa. Navštěvoval krajanské spolky v Americe, psal články do novin a dokonce jednal s americkým prezidentem Wilsonem o podpoře vzniku samostatného státu. A slavného dne 28. října 1918 se Masarykův sen stal skutečností. Vznikl samostatný československý stát a on se stal jeho prvním prezidentem. Hlavní myšlenka, kterou vtisknul novému státu do základů, byla láska k bližnímu, humanita, pravé lidství. O demokracii říkal: eticky je demokracie zdůvodněna jako politické uskutečňování lásky k bližnímu. Když se o demokracii bavil s Karlem Čapkem, říkával: zakládám demokracii na lásce a spravedlnosti, která je matematikou lásky. A v závěru svého života vyzval československý národ, aby pamatoval na to, že státy se udržují těmi ideály, z nichž se zrodili.